V galerii Toyen proběhla v úterý 4. dubna další z řady vernisáží. Tentokrát byla zahájena výstava 4 umělkyní s názvem Four Girls. Jsem tady díky své kurátorce Reni Mužik a jediná vlastně z autorek, se kterou jsem nevystavovala přímo, ale byli jsme sousedky na Art Prague minulý rok, byla Barbora. Vystavovala jsem konkrétně teďka zrovna nedávno před pár týdny v Twin Art Gallery na Smíchově, měla jsem samostatnou výstavu. Vystavovala jsem i v zahraničí, ale tady ta byla taková nejrecentnější. Vystavovala jsem samostatně i s někým. A tak poslední samostatná výstava byla, co si vzpomínám, v Mariánských lázních. A potom v Praze tady ta byla menší. A zase chystám výstavu, ale to je daleko, až v Lučíně na Moravě v listopadu. Tak tady stojím před dílem, který se jmenuje Ozáření. Tam jsem malovala děti s tabletem. A vznikalo to vlastně jako dílo na zakázku pro naše známí, protože tam byl jejich syn. A má to takovou zajímavou historii, protože když už ten obraz byl téměř hotový, tak jsem jednou přišla večer domů a najednou koukám, že je celý začmáraný. No já jsem si říkám, tak to je strašný, prostě obraz je zničený, nemůžu ho odevzdat a prostě jsem z toho byla hrozně špatná. No a pak jsem tak nějak nazdílela na sítě a vlastně se to zbudil obrovský ohlas, ten obraz, jakože to je vlastně skvělý, že to je krásně vylepšený a že to je nejlepší můj obraz. Série vlastně malých maleb na formátu A4. Jsou to 3 portréty chlapce, který se jmenuje Gabriel Fernandez. A je to reálný příběh chlapečka z Ameriky, kdy jeho vlastní rodiče utírali. Tak já v podstatě tvořím od střední školy a mám to štěstí od té doby i vystavovat. Ačkoliv ta tvorba se hodně měnila. Plánuju ještě výstavu pravděpodobně koncem dubna, ještě nemáme přesný datum, tak v takovém multifunkčním prostoru, který se jmenuje Restart, a potom v rámci chebských dvorků, který letos budou pod střechou, takže se akce jmenuje Pod střechou, v galerii G4 v Chebu. Tak tyhle ty 4 dámy já jsem dala dohromady tak, že jsem si říkala, že potřebuju výstavu, která bude ženská, bude pro ženy, ale chci, aby ty ženy se propojovaly právě v té odlišnosti. Protože mi přijde hodně zajímavý, když se dají dohromady 4 různé osobnosti a co z toho potom vznikne. Komentovaná prohlídka bude 26. dubna v 18 hodin tady v galerii Toyen. Výstava Four Girls je k vidění v galerii Toyen do konce dubna. Pro Videodeník Česka Martina English. Sledujte náš YouTube kanál Videodeník Česka. Poznávejte spolu s námi krásy České republiky. S Videodeníkem Česka můžete sledovat i kulturní dění ve vašem okolí. Videodeník Česka vám dává tipy na výlety po celé České republice. Seznamte se se svéráznou pražskou čtvrtí v našem pořadu Vždycky Žižkov. Videodeník Česka vám přináší i reportáže ze všech koutů republiky. Videodeník Česka vám přináší nejrůznější sportovní zážitky. Dejte odběr tohoto kanálu a sledujte náš YouTube kanál Videodeník Česka.